Tak ahoj, jsem Honza Gajdošík a budu se účastnit slovácké výzvy a podpořit diakonii. Takže doufám, že i rokaři do toho půjdou všichni. Nebo tě sám blbosti, víš, jak řekne. Tak, co mám k tomu říct? Pocity, jaké mám pocity? Strašně smíšené. Zdraví je opravdu asi to nejcennější, co může být. A važme si toho, jestli jsme ještě zdraví. A jinak bych samozřejmě tu diakonii chtěl ještě jednou podpořit a vlastně pozvat i všechny rockery, ať podpoří.